Celoroční dámské boty Loab Coat jsou zajímavým kompromisem mezi botami do přírody a do města. Svým provedením totiž nabídnou možnost zajímavé kombinace se zbytkem městského outfitu. Na druhé straně jsou vyrobeny z kvalitních materiálů, které něco vydrží i při náročnějších procházkách přírodou. Svrchní část boty pokrývá hustá prodyšná síťovina v kombinaci s pevnou syntetickou oporou, včetně pevné obsázky kolem špičky a paty, která chrání před mechanickým poškozením nejvíce exponovaných míst. Boty nabízí velmi dobrou fixaci klenby nohy a laterární vedení. Komfortní tlumení dopadů při zachování dobré zpětné vazby na povrch zajistí pylonová mezipodešev. Podrážku tvoří po celém povrchu odolná pryš.